Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Milí měsíční býci, já vás vítám u vašeho siderického čtení. Já už tady ze zamíchaných a rozložených karet vyberu tři, které nám povědí něco o tom, co budete prožívat v červnu. A dovytáhnu k tomu kartu ze Symbolonu, která je takovou určující a hybnou silou, představuje to, co nevnímáme, to, co tlačíme do stínu a týká se to našeho ega. No. Začneme tou kartou Symbolonu, která představuje energii strachu. Mimochodem musím říct, že mi to přijde v něčem velmi podobné, tyto dvě karty. Ten duch vzadu a tady ten v uvozovkách duch v obrázku. On to není duch, je to zachycená energie toho Genezaela, který představuje určité složité zákonitosti, složitost života. A také určitou minulost, se kterou máme skoncovat. No, a tato karta říká, že v červnu vystoupí na povrch toto téma.
momentálně jsi jakoby ochrnutý a blokuješ tím svou životní energii. Část tvé duše stojí v obraně před prahem jako skamenělá a odmítá to vzít na vědomí. Vytěsňuješ někam až na okraj úkol, který máš teď splnit, a současně potlačuješ i svůj strach. Přinejmenším se o to snažíte. A setrváváš v neměnnosti. Měl by ses obrátit a podívat se svému strachu do očí ještě předtím, než uděláš následující krok. Pojmenuj ho. Takže chybí tady pojmenování strachu, který máte. A dokážu si představit, že vlastně jak od toho strachu odvracíte zrak, tak to děláte rozličnými metodami. Buď všechno zlehčujete, nebo se pořád snějete, nebo předstíráte, že žádný problém není, a nebo hledáte něco venku, co by odvedlo vaši pozornost. A zajímavé je toto spojení, protože Vemajel představuje splátku negativní karmy, což bude zřejmě ten krok, který máte učinit. Nebudete mít konec konců na výběr, ale na výběr máte v tom, jakým způsobem tu negativní karmu splatíte. Jestli ji splatíte vědomně, statečně, anebo to celé ještě víc zamotáte, protože jste se zapomněli podívat do nějakých složitých zákonitostí a protože jste zapomněli pojmenovat svůj strach. A ta karta strachu představuje témata třeba strach ze života a smrti, hrůza z temnot, být stíhaný a zlomený osudem, což by odpovídalo tomuhle, smrtka jako přítelkyně, neodvolatelnost. No. A začíná nám to velmi zvláštní kartou. Máme tady Eje Meziáše, který je hodně laskavý. Nebo chce po nás, abychom byli laskaví. A teď je tady neustálá kritika a hodnocení. Ta je ale blbá, ta je ale taková, ta je ale maková. No to snad nemyslí vážně. To je ale brepta. A tedy a tedy. Kritizuješ, hodnotíš a tak stále dokola. A mně přijde, že tohleta kritika, to kdykoliv, v jakýmkoliv případě máte chuť někomu něco říct, že dělá špatně, nebo že to je vlastně způsob, jakým vy utíkáte od toho svého středu, kde se něčeho velmi bojíte. No, a teď tu máme toho Genezaiela. Říká, prodýchávej se složitostí svého života, skoncuj s minulostí. Pozoruhodných výkonů dosáhneš s lehkostí. Osobní změna ovlivní vše okolo tebe. Využívej přechodných šancí. Takže mně přijde, že skutečně jste doslova a do písmene na tom prahu, a jediné, co vám brání udělat ten krok, je skutečně pojmenovat ten svůj největší strach. A může to být, nemá mě rád. A může to být, necítím se dost dobrá. A může to být cokoliv jiného. Mám strach, že jsem prokletá. Mám strach, že umřu. No, konec konců strach z umírání je za vším schovaný. To je vlastně ten nejhlubší strach, ten základní. Tak z čeho máte strach? Co vás napadá? Ta karta strachu říká, že je určitý způsob, jak vyřešit tenhle problém. Částí tvé cesty je důležité setkání. Setkání se strachem ze smrti. V současné chvíli je ten správný čas zabývat se knihami mrtvých a rituály týkajícími se smrti. Musím říct, že to máte dost podobné s předcházejícím znamením.
u skopce. Mohu ti přiblížit umírání a naučit tě, že smrt je ve skutečnosti tvým přítelem. Jestli se naučíš umírat, získáš tím i odvahu a sílu žít, prožívat a vzít na sebe malé ego smrti svého bytí. No, vidíte to. To bude zajímavá konfrontace v tom nadcházejícím měsíci. Jsi pod periskopem, říká Vemajel. Je to nevyhnutelný. Nemáš na výběr. Takže vy budete směřovat k tomu prahu a nebudete mít na výběr. Tak se do té doby popasujte s těmi strachy. A já se budu těšit na viděnou příště. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností. Takže se vám klaním, mý patroni.